Regionální operační program Severozápad podporuje udržitelný rozvoj cestovního ruchu. Projekty tohoto typu byly podpořeny v rámci oblasti podpory 4.1. Klínovec, jeho severní část. Jedno z nejvýznamnějších lyžařských středisek v Ústeckém kraji. S rozlohou 35 hektarů jde také o největší lyžařský areál v Krušných horách. A že má co nabídnout. Na milovníky sjezdového lyžování a snowboardingu tady čeká 12 km kvalitně a s největší pečlivostí upravených sjezdovek. Ti, kteří mají rádi adrenalin, jistě vezmou za vděk také takzvaným snowparkem na alpské úrovni. Celkově v areálu najdete 4 lanovky a 7 dalších vleků. I na Klínovci se stavilo za evropské peníze. Díky nim bylo možné realizovat rozsáhlé úpravy, postavit lanovky. Ten projekt Sever zahrnoval výstavbu nové 400 lanové dráhy s odpojitelným systémem, kterou vidíte vlastně za mnou. Potom 400 s pevným uchycením. Kromě toho vzniklo za evropské peníze také odpovídající dílenské zázemí a v neposlední řadě byla díky přemostění prodloužena sjezdovka se jménem Pařezovka. Regionální operační program Severozápad přispěl na projekt Sever téměř 180 miliony korun. Teď se pojďme přesunout o několik kilometrů dál, do Karlovarského kraje. I tady totiž mohlo díky evropským penězům vzniknout lyžařské středisko na evropské úrovni. Vítejte na Plešivci. Dřív býval Plešivec v podstatě jen zalesněným 1028 metrů vysokým krušnohorským vrcholkem. Dnes se v zimě po jeho svazích prohánějí tisíce lyžařů. Jsou tady pro ně připraveny 4 zbrusunové sjezdovky. Na vrchol potom lyžaře vyvezou 3 moderní lanovky. Za evropské peníze ale nebyly postaveny jen lanovky a sjezdovky. Ski areál Plešivec byl díky nim vybaven také moderním zasněžovacím systémem. 2 sjezdovky potom mohou díky umělému osvětlení využívat také milovníci nočního lyžování. A to stále není vše. Vznikly čerpací stanice pro zasněžovací systém, a infrastruktura, to znamená parkoviště, sociální zařízení, obsluhy lanových drah. Celková investice do zbrusu nového ski areálu se vyšplhala na více než 350 milionů korun. Regionální operační program Severozápad přispěl 60%, tedy zhruba 200 miliony korun.